Ahoj arachňáci, tady Péťa. Dneska jsme se zastavili do Ústecké zoologické a sami si můžete přesvědčit, jak vlastně veškeré sesbírané jídlo, ovoce, zelenina, veškeré věci, které sem přinášíte, putují přímo ke zvířátku. Jestli vás zajímá další věc, která je zapotřebí, který krmení jsou pro zvířata důležitá a jsou tady nedostatkovým zbožím, tak nás sledujte a já vám ukážu a později dáme dolů pod video PDF soubor, kde bude vlastně veškerý seznam, který ty zvířata potřebují. No a teď už nezbývá jen vám ukázat, jak to vlastně tady vypadá. No a sami se můžete přesvědčit, jak pracovníci Ústecké zoologické připravují ovoce a zeleninu na rozvoz pro veškeré pavilony, co tady v Ústecké zoologické jsou. Můžete vidět, že jsou tu různé druhy salátů, ovoce, melounů, rajčata, papriky. To jsou všechno věci, které ty zvířata potřebují. Mrkev, celer, petržel. A dnes toho je opravdu hodně. Tak tady můžete vidět, co všechno z většinové části jste přivezli. Zoologická zahrada a určitě hlavně zvířata vám za to jsou opravdu moc vděční. Tohle to jim vydrží zhruba do pondělka. Takže pokud chcete dál pomáhat, určitě neváhejte, přivezte sem to, co můžete a věřím tomu, že za jakoukoliv pomoc veškerý pracovníci a hlavně zvířata Ústecké zoologické budou moc rádi. No a my se jedeme podívat, jak to takhle vypadá trošku v praxi. No a teď to jedeme rozvíst po zoologické zahradě. První zastávka je za náma a ještě nás jich pár čeká. Vidíme, kde bude další zastávka. Tady budou opice. Opravdu sami můžete vidět, že to jídlo, které jste nakoupili, které jste sem přivezli, jde tam, kam patří. Že opravdu se dostane k těm zvířatům a to je velice důležité. Já se pomalu vracím pěšky zpátky, protože je strašná kláda. A rozvíst to veškeré jídlo, které vy jste sem přivezli, je opravdu na dlouho. Takže abyste neměli to video až tak dlouhý, tak jsem to ukončila. No a teď jdu za paní Marcelkou na kuchyni, abych dala dokupy ten seznam pro vás, co opravdu ty zvířátka potřebují. No a pokud se vám tohleto video líbilo a zjistíte, že opravdu chcete nějakým způsobem pomoct, tak neváhejte, jděte do toho, řekněte to i svým známým. Třeba vás napadne, kde ještě získat pomoc další pro zoologickou zahradu. A myslím si, že ty zvířata vám budou jedině za to rádi. No a já se pro tuto chvíli s vámi loučím. Přeju krásný svátek a mějte se zatím hezky. No a doufejme, že se to nějak společně zvládne. Zatím se mějte fajn, ahoj!